Takže dámy a pánové, vítám vás u čtvrté nebo páté, už ani nevím které, a poslední epizody z tady toho našeho road tripu. Jak vidíte, tak nejsme na Venice Beach už ani zdaleka. Plán byl teda natočit tuhle epizodu opatrně. Santa Monice, teda ne na Venice Beach, ale to úplně nevyšlo, protože já jsem ten den měl brutální horečku. Jakože i David, i Honzík mi ten den řekli, kámo, vypadáš hrozně, což bylo moc milý. Vypadalo jak to, že bychom ho chtěli odvízt do nemocnice. Takže fakt, vypadal jo. Se fakt hrozně. No, jako... Jsi tady zeleno bledej, no. Pak z toho, pak jsi šel na recepci, kde se chtěl ubytovat a nemohl se ubytovat. Ježiš, to bylo, jako to bylo za mě, to nebyl nejhorší den toho tripu, to byl nejhorší den tohohle roku zatím. No. Jakože mi bylo fakt zlé, úplně mě bolely klouby, měl jsem horečku a teď prostě seš na recepci, snažil jsem se ubytovat a teď seš na recepci a prostě tam řve dítě nějakýho prostě táty, který má pokérovaný ksicht a absolutně to neumí jako handlovat. Takže s ním mluví jak s dospělou, načež ona reaguje tak, že víc řve. No ty vole, crazy. Už tě je dobře? Je mi líp. Dostávám se z toho, ale není to ještě úplně 100%. Vypadáš líp. Pořád děkuju. Pořád jetlag. No a mě by teda zajímalo, jak se vlastně máte po příjezdu. Já jsem unavený, ale jinak dobrý. Přišel jsem se domů docela. Yes. Já musím říct, že je jeden z nejlepších jetlagů, co jsem zažil, protože jsem se dobře vyspal v letadle. Okay. Big up tady Honze, který mi dal melatonin. Kámo, totální teleport. Dal jsem si melatonin s magnéziem a spal jsem kámo 11 hodin v letadle. Ne 11, sorry, 10. 10 hodin v letadle, 10, 11 byl let. Což znamená, že já jsem se zbudil a slyším jenom, tak dám tu škrabošku nahoru a jenom slyším 40 minutes to depart, jakože za 40 minut budeme přistávat. A úplně yes, ty vole. Nice. No a vlastně, já jsem minulý rok udělal tu chybu, že jsem se nutil jako jít spát jako dřív, třeba nevím, v 11, v 12 jsem chtěl už prostě spát a pak jsem se probudil ve 3 ráno a byl jsem v píči, že jo. A teď už se do toho nenutím a tím, že vlastně je minus 8, že jo, z LA, tak, jak to říct, tak v podstatě chodím spát třeba ve 2, ve 3 ráno, teď už teda ne, už to stahu, ale první noci jsem šel spát třeba ve 2, ve 3 ráno, prostě až to na mě přišlo, budil jsem se prostě 10, 11 a postupně to také stahu a mega to funguje takhle. Ok, Vinny, co ty? Docela dobře, jenom jsem jel hned do Paříže potom s mámou no. A tam jsem byl takový trošku mimo. Takový brain fog jsem měl, že jsem se jako na nic nemohl soustředit nebo držet nějakou jako důležitou konverzaci, tak jsem byl trošku mimo, ale jsem se to hodně užil a zatím taky nejlepší jetlag. Jdu spát trošku později, než bych chtěl a stejně stávám kolem 8, ale jinak dobrý. Ty krás, to tak za mě teda nejhorší jetlag. Tak to je tím, že jsi nemocnej, kámo. Asi jo, no. Já mám taky nejhorší jetlag, jakože já jsem přijel a mám extrémní problém s jídlem, jakože dám si... Nemáš hlad? Ne, že nemám hlad, mám mega hlad, dám si trošku jídla na oběd a do večera je mi blbě. Fakt, jakože už čtvrtý den v kuse, takže za mě nejhorší jetlag. A to kráso. Večer nemůžu usnout a ráno nemůžu vstát, takže... No tyhle, mě po té nemoci ještě bolí na mé kolena, jakože z té horečky asi. Jsi na mé covid. Já myslím, že nějaký takový mini jsem měl, no. Takovou testovací verzi jednodenní. Ne, jakože já jsem měl, jakože ten den jsem měl úplně hrůzu z toho letu, protože mi bylo fakt nejhůř, že mě jako dělalo špatně prostě odejít 20 metrů na záchod třeba. Jakože z toho, prostě to jsem fakt jako doma odkládal v té posteli, jak mi bylo zle. No a představa, že letím 17 hodin a 2 hodiny třeba odbavuju bagel a vracím auto, víš, a ještě vyzvedávám v Thousand Oaks nějaký balíčky. No nebo jak jsme trávili spíš hodinu v řadě na Londýně na letiště, to bylo extrém. To mě štvalo, když mi bylo dobře. No, jakože za mě fakt hroznej a vrátil jsem se a říkal jsem si dobrý, tak teď jsem mega vyčerpaný, to usnu hned a usnul jsem třeba na 20 minut u filmu. Včera se mi stalo. Usnul jsem u filmu. Jenom jsem zaklapl noťas, dal jsem si špunty do uší a roušku a do 2 jsem nespal. Víš, jakože prostě spíš, uděláš jednu věc. Do 2 ráno si nespal? No. A to je ono. To je ono, to je ten mistake. Ty musíš jít... Nenutit jít spát. Podle mě, jako já jsem našel podle mě recept, zase jsem byl chytrý, ty vole, ale podle mě je nejlepší, jakoby jít spát třeba o hodinu dřív, než jsi zvyklej v LA a vztahovat to po hodině prostě každý den. Dave, ale já potřebuju teďka 3 dny po sobě natáčet od 7 do rána. Takže mlčím. Když budu spát ve 3, tak prostřelím hlavu. Mlčím. Ale možná dobrý plán je si naplánovat týden jako vlastně volno po tom LA. Nebo ne volno, ale jako všechny aktivity rád na odpoledne až. No, což večer. 12-hodinových natáčecích dnů úplně nejde, že? Jasně. A už říkám, že už mlčím. Ale jako vlastně mega dobrý point, jakože budu to dělat do budoucna. Ne, jako to je hack, na který jsem podle mě přišel, ale nejlepší. Plus prostě taky jako třetí den, co jsem se vrátil,
tak ve 12 si říkám, jo, jdu spát, to už bude dobrý. Samozřejmě jsem zalehnul nic, jo. Hmm. Tak jsem si šel dát Fortnite, 4 hry, viď? A pak jsem usnul. No nic, tak dneska dáme. Každopádně, tuhle epizodu jsem chtěl věnovat takový jako rekapitulaci, takže za mě, co byl za vás nejsilnější a napak nejhorší zážitek, mě zajímá. Jane, Navrátila. Začínám? Začínej. Nejlepší zážitek za mě Yosemite. OK. Nejhorší zážitek Nissan Armada. Nejhorší věc, co existuje. OK. 19 litrů na 100, každý druhý den tankování 90 litrů. Nejde to. Řve to. A je to k ničemu. Nedá se prostě to otočit. Nissan Armada je nejhorší zážitek z téhle Ameriky. Za mě. Jako za mě. Jo, za mě. Za mě horečka, Nissan Armada. To je dobrý. A co v Yosemitech nejvíc? Vodopád. Ten byl vodopád. Extrém. OK. Za mě, jakože ta cesta nahoru byla zlo, ale stála za to. OK. Já jsem si to myslel. Co ty? Čau tady Dave. Kámo, nejlepší moment byly investice, kámo. To jsem chcíp. Kámo, miluju tuhle tu, jako tenhle ten moment. Okay. To je hodně inside joke, to už nebudu jako rozvádět, ale... Rozveďme to, kámo, o tom je tenhle podcast. No, vlastně jo. Točil jsem spolupráci na Portu. A prostě jsem to neměl ještě v hlavě srovnaný, jak to chci vlastně tím divákům říct, že jo. Portu je vlastně investiční, jakoby platforma česká, kde může prostě začátečník začít prostě jakoby a je to jako safe to start za mě, je to super prostě produkt. Počkej, a měl jsem... Může to možná říct Honzík, on to říká hrozně dobře. Ne. No to je jedno, tak je tam ticho, kluci si mega užívají. Já jsem to chtěl, já mám rád sarkazmus, já jsem to chtěl udělat jako absurdní, jo. Že jsme na nejkrásnějším místě a já tam vlastně jdu mluvit o vážném tématu, o budoucnosti. Vlastně to mělo takhle jako vyznít. Ale já, jak jsem to ještě neměl jako v hlavě srovnaný, jak to chci vlastně říct, tak prostě bylo ticho, kluci tam koukají na ten výhled, ne? Nejkrásnější výlet, co jsme když hodně viděli. A prostě mi to zrovna natáčeli a já tam z ničeho nic. Investice. Tady takovýhle výlet. Investice. Kámo, dopíšu, to není možný. Tady tohle to. A frér, investice. Kámo, close friends materiál zle. Tak tohle bylo nejlepší, ale. Tak co ty investice? A prostě to bylo tak komický, že jsme na mě chcípali smíchy, ale vzhledem k tomu, že to bylo také vtipný, asi chcípali jsme smíchy, tak to je jako první, co mi napadlo, úplně random věc. Já věřím tomu, že vzhledem k tomu, že si tady točíme live stream a podobné asi věci budeme řešit, tak podle mě napadne zase něco jiného, ale to je první, co mi napadlo teď, v tuhle chvíli. A nejhorší, kámo, je ten crash, no, mě to bolí doteď. Fakt, jo. Ten crash byl fakt píči, no. A reálně, ty vole... Yosemite taky jeden z nejlepších zážitků a zároveň nejhorších po cestě zpátky. Já jsem fakt cípal, to bylo hrozný. A vlastně jako furt to cítím, že teďko se připravuji na půlmaraton a prostě jako běh v pohodě, ale prostě jakmile běžím dolů, tak to cítím furt. Bože třeba 14 dní. Kamo, zlá kyčel. 14 dní přesně. A furt to bolí, no. Takže to je nejhorší zážitek. Prostě jakmile nejste zdraví, tak to je prostě v hajzlu. Vinísku? No co ty? No já to budu nakonec, jo. Tak za mě nejlepší asi byla ta cesta na ten Alstrom Point, kde Dave natáčel to investice, jak jsme měli prostě ho. No, prostě jak jsme měli hodinu a půl na ten offroad a pak na ten krásný výhled a prostě ta cesta tam byla krásná, všechno bylo super, jsem si asi užil nejvíc. A nejhorší moment, mám asi takový dva. První, když jsem dostal největší dis, že jsem si objednal peanut butter jelly sandwich a hot dog po Yosemite. To jsem neměl žádnou chuť na nic. Jsem si jenom chtěl něco dát a bylo to s něj hnusný. Divný. Nějak ten poslední den byl takový nejhorší moment, že odcházíme domů. Jako letíme domů. Ty jsi byl nemocný, tak jsem se to jako moc neužil, že jsem se nesmál, že jsem byl takový unavený. Prostě, nevím, jsem se to jako chtěl užít jinak ten poslední den. Ale takhle to je vždycky prostě. No hele, za mě nejhorší moment určitě ten poslední den, jakože ty vole, takhle blbě mi nebylo, ani nepamatuju, jakože to bylo fakt takový to, prostě každý pohyb bolí a jak nevíš, co s tebou je, jak jenom cítíš, že to tělo jako nedělá něco dobře, no a bylo to fakt náročný a teď ještě ty jsi jako měl tu nostalgickou náladu, takže ty jsi chtěl pouštět ty songy na hlas,
v tom autě a mě prostě vadilo, když kámo ty spohnul volantem, víš? A teď si třeba něco řekl, nebo si nevšiml, že je zelená, úplně Vincent. No ty vole, jako za, tohle bylo extrémně náročný. A nejlepší moment, já se nemůžu rozhodnout mezi tím Lake Powell, tím Ostrom Point a Yosemitama. Že obojí bylo jako fakt silný. A zároveň tam mám takový jako, že ta cesta do té Chile byla extrémně, extrémně jako zajímavá a vlastně dobrá. Takže za mě jako se nedá vyloučit jeden moment jako nejlepší. Ale asi ten Ostrom Point, jakože tam jsme byli celá parta, ten trip byl na začátku, kamo ty investice, to jsme prostě hlásili celý trip. Že prostě to bylo to ticho a bylo to ten epický výhled, na který jsme prostě čekali tak dlouho. A teď najednou do toho ticha. Investice! Hlavně, já jsem, je tady takhle. Hlavně je vtipný, že já i sám sobě se mega směju, že když prostě jako vyjdu točit něco jako nějaký svůj personal project, tak vás nechám jako jít, víš, a jdu si to udělat jako, a jako, že se na chvilku odpojím, že vás tím jako neotravu. Jenže tam bylo takový ticho, že jste mě stejně slyšeli, jo. Co bylo 150 metrů za náma a stejně to šlo slyšet. No, ale prostě tak ničeho. Jasně a zřetelně. Investice. A mě to bylo místo, na který se to vůbec nehodilo. No, proto, proto je ten joke, že? No, jasně. No, já mám takový video v telefonu, který sem dám jako do bírolku, kde vlastně Honzík popisuje tu situaci hned potom a ty prostě jsi 150 metrů daleko totálně vychlamaný z toho, jak je ta situace absurdní. No. Já jsem na reálně nejmohl. To bylo skvělý. A pak byl prostě super západ slunce. To byl dobrý den, no. To bylo super. Mně se líbilo, jak jsme šli... Mně se líbilo, jak jsme šli vlastně se západem slunce k tomu autu. A furt to bylo lepší a lepší a lepší. Jo. To bylo jako, co se scénérií týče, tak to za mě bylo to nejhezčí, co jsme viděli. Jo, souhlas. No, určitě. A zároveň... Sami jsme tam byli. Zároveň by mě zajímalo, jestli něco do budoucna chcete udělat jinak. Začni třeba ty, Vincente. Ty jsi mi dal on the spot. Promiň, já tak, vím. Tak ty začni. Až pojedeme příště, musíme mít base, yes. Barák. Yes. A nesmíme mít V8 auto. No. 12 vala, že bychom... 12 vala. Změnit auto a vzít si ubytování na celou dobu. Jinak za mě naprostý perfekt. Jinak s Nissanem Armádou, to bylo... My jsme si totiž objednali toho tu RAV 4. A vyzvedával to tady, čau, tady Dave. A řekli mu, pane, za 40 tisíc pro vás máme upgrade. Ne, to bylo 20. Tak 20. $1000, no. Necelých. No. Tak si vzal upgrade a já jsem viděl jenom tu plaketku V8 a říkám si... Ale ty vole, jako na obhajobu... Na obhajobu s Ravkou by to bylo strašný oser. Jako tam bychom se v životě nevešli. Těch báglů, to by bylo hrozný. Ale jako bych... asi bychom se vešli, no. Ale kámo, vem si, že my jsme jako by byli na cestě fakt jako strašně co moc dva dny, no. Co dva dny. Jako, já si myslím, že reálně možná bychom se nevešli vůbec. Víš, no. Co by se nevešlo? Tvoje tašky. No tašky ne, ale ani naše, ale ani naše kufry, vole. Protože dáme a panové... Já si myslím, že Ravka by byla no go. Fakt si myslím, že ne. Jako hlavně možná, i ten týpek nám říkal, že ani... No, to by nešlo prostě. Jako ano, přiznávám svou chybu, měl jsem prostě říct, hele, V8 ne, ale prostě něco jiného, ale mám pocit, že kámo tady v těch autech, těch velkých, to bys musel vzít nějaký elektro, aby to nebylo V8. Ne, jako... To jsou většinou V8, že jo, tyhle ty auta. I V6 se dělají. Jo? Ale to je jedno, prostě jako, je to spíš takový joke, příběh, je to dobrý příběh. Je to dobrý příběh. A víme pro příště. No. Nissan Armada prostě. Jo, a vlastně, když bych to měl doplnit, tak já jsem kámo ze všem spokojený. I armáda splnila to, co měla, hele. Jo. A já jenom jakoby destinace, no. Jakoby v této partii já jsem schopný cestovat podle mě až jako na Mars jsem schopný s váma odletět. S Elonem. S Elonem. Takže jenom asi jiná destinace, jakoby zkusit obcestovat trošku i něco jiného, no. Jako LA bude samozřejmě zase super znova, klidně, ale pojďme, ale ne na měsíc. Pojďme přemýšlet jako dál. No a pojďme uzavřít ten kruh. Já jsem se ptal vlastně, co byste udělali jinak. Ty bys nedělal nic jinak. Ne. Vymyslel jsi? No. Jako jestli ne, tak ne. Zůstal bych trošku díl v tom Lake Powell, abychom se tam mohli plavat. Nebo tam si zjít nějakou loď, nějaký boat tour. To jako to bylo fakt super, že jsem tam byl v létě a tohle jsem dělal. Ale jinak za mě všechno bylo super. Jako jsem to hodně užil. Možná bych to prodloužil o týden, aby jsme mohli být v Yosemite trošku díl. Neviděli jsme Yellowstone, což jako to je jiný trip, ale taky by to bylo hezký. A Joshua Tree jsme neviděli, to mi trošku mrzelo. Ale měli jsme jako místo toho i lepší zážitek za mě. Jako Cybertruck.
Cybertruck vlastně, to jsme ani nepopsali, dámy a pánové. No, na to jsem úplně, jakože vlastně v záplavu těch vzpomínek jsem úplně zapomněl, že nám se tady, Daveovi se tady ozval jeden Čech, Tomáš, tím to zdravíme, a nabídl nám, že se můžeme projet v Cybertrucku a byl totálně v pohodě s tím, že jsme to řídili v offroadu, jako to byl za mě taky úplně top moment. No. No každopádně já souhlasím s Basem, absolutně 100%, protože mě třeba poslední týden úplně vyčerpávalo to vybalování a zabalování. Mm. Jakože to je takový to, jak ty vole zas ten kufr, kámo, víš, jakože prostě chceš někde vybalit trička. Mix špinavých věcí v tom kufru, no, no, no. Nemůžeš to někde vybalit. Jo, jo. Mm. Teď ty prádelny jsou takový vole složitý, že ti to zabije 3 hodiny. No takže já jsem to poslední 2 dny měl špinavý trička na sobě. Prase. Je to tak. Je to realita. Je to realita. No, takže za mě base určitě a auto, kdyby méně žralo, ale to už jako it is what it is. No a máte nějak spočítaný, kolik jste tam nechali? To co? Tak to je další otázka. Kdo se toho chopí? Já jsem měl asi 180, 190 tisíc. 190 se vším. Letenka, ubytko, Jo, jo. Okay. Bez těch nákupů, jakože... No tak já myslím s nákupama... To já si myslím, že mám taky podobně, no. Tak 220, no. Okay. Jsi to počítal, no, já mám... Takhle, my ještě nemáme finální částku, protože ještě jsme nevykalkulovali auto, to ještě budeme měl poslední kalkulaci, ale já mám pocit, že do 200 jsem se vešel v rámci, jakoby, mimo oblečení, mimo Apple Vision Pro a tyhle ty hodiny, ale ty vole, je v tom letenka, je v tom auto, je v tom benzín, jídlo, ty vole, jako super, jakože na to, že jsme byli jako v jednom z nejdražších zase jako států v Americe, v Los Angeles, zažili jsme to, co jsme zažili, hlavně, že jsme projezdili fakt jakoby kus světa, no. Tak jakoby skoro 2 měsíce, 200 tisíc, no. A, jak říkám, a to jakoby, já bych jenom rád... Necelých, ale tady... já si myslím, že to ani nebude 200, no. No, hlavně my jsme snídali typicky v restauracích, večeřeli jsme v restauracích, protože tím, že jsme byli na hotových pokojích, tak tam je maximálně mikrovlnka, což jako se asi 4 nebudeme ohřívat čínskou polívku v mikrovlnce. Takže jsme jakoby utratili pro mě dost za jídlo, za benzín a za to ubytko. Co je důležité zmínit, že ta částka těch 200 tisíc je v rámci letenek, ubytování, všeho, ale zároveň jsem jakoby nesnižoval svůj lifestyle. Že vlastně jako by jsem žil tak, jak bych žil v Praze. Víš, no. Že jsem si prostě koupil ten ginger shot za $4 a prostě jsem, jakoby, krmili jsme se poměrně kvalitním jako jídlem za mě a takže jsem jakoby v finále rád, jak to dopadlo jako finančně. Hmm. Co ty viny? No, tak hodně určitě ne. Samozřejmě Apple Vision jsem neplatil já, to chtěl ani táta, tak to platil on. Měl jsem podporu od Dave'a za ty letenky, že jsem tam pomáhal, natáčel, editoval a pak ubytko bylo vyřešený s rodičema. Ale jinak moc ne. Jako já jsem se fakt snažil nekupovat zbytečné věci, jako minulé v New Yorku a v Miami s Davem, tam jsem nechal trošku víc. Tak z toho jako mám radost. Uníst. A přijde mi, jako, že to bylo celkově mnohem levnější než ten minulý trip. Jako myslím si, že za ubytko, auto, benzín, to vyšlo kolem těch 60 tisíc. To by se dělo, no. To by se dělo. Já si myslím, že přesně to bylo tak 60-70 tisíc ish. Jídlo, letenky, no, takže do těch dvou, já si myslím, že to bude tak 180, podle mě a Honza třeba. Nepočítám do toho, jak říkám ty Apple Vision. A já jsem jako fakt tentokrát nenakupoval, jenom maximálně za jídlo, tak myslím si, že kolem těch 85-90, nějak takhle. No jako není to levná sranda, já taky jako, já to mám spočítaný celkem, já jsem fakt si tam... Fakt máš jako komplet. Tak nějak, no. Já jsem si tam koupil vlastně nový počítač, koupil jsem si tam blesk, odpalovač na blesk, hodinky, mobil, takový ty upgradey, co podle mě dává smysl udělat v Americe, protože tam máte Apple Care a je to levnější a tak. A je to asi 250, no. 250. Jo, jo. Ale jako vlastně mám výbavu na všechno, co potřebuji dělat. No jasně, ale z těch 250 je minimálně 100 tisíc ta výbava, že? No spíš tak 150, si myslím. Jakože komp stál 80, víš, jakože beru to jako investici do podnikání. Co mě mrzí je, že mi ten poslední den bylo blbě, že jsem si jako nekoupil nic, jako chtěl jsem si koupit třeba Stone Island sweater, ale kámo, já jsem nebyl schopný volat víc auta skoro, takže... Ušetřil, no. No. Udělal jsem si radost, udělal jsem si kérku teďka po příjezdu. Jo, u Hanzlucha. Jsem koukal včera. Takže tolik stál náš trip.
A co ještě rozeberem tady? No se bylo důležitý říct, že to jsou nejlíp utracený peníze za mě. To řekni do mikrofonu, prosím. No, dejme tomu, nebylo to 200, bylo to potom třeba 180 tisíc. Když bych měl teďko těch 180 tisíc vzít a koupit si za to cokoliv, tak bych to v životě nevyměnil za ten trip. Hmm. Jakože ty vole, za 180 tisíc, co jsme zažili jako za věci. Neuvěřitelný. A apeluju na všechny, že vlastně co přemýšlíte nad tím, že byste chtěli udělat něco podobného. A i když máte třeba menší budget, tak je hrozně důležitý být třeba ve 4 lidech, podle mě, protože ve 4 lidech se nejlíp jako dělají ty náklady. A když byste přece jenom jakoby nedbali tolik třeba na stravu, prostě dejme tomu, prostě byste si fakt jako vybírali ty věci trošičku víc opatrněji, tak já si myslím, že do 100 tisíc jste se schopni úplně v pohodě vejít a zažít to, co jsme zažili my. A hlavně to neodkládejte, no, protože jako, já jenom čekám na to, kdy prostě tady jeden z nás se ozve s tím, že má dítě a už na ty tripy nebude moc jezdit, víš, a prostě, a už jako, ne, ale jako, že... Máme takovýho kamaráda jednoho. Ne, že spousta lidí, no, spousta lidí jako tohle to odkládá a vlastně pak jako zjistí, že už jako nikdy nebude ta možnost znova. No, jasně. Takže jako neodkládejte to hlavně. Že jako... Ty musíš být v určitý fyzický kondici, abys to dal. Hmm. Víš, jakože my s Honzíkem jsme spali vedle sebe na posteli, což podle mě nějaký 50-letý pánové, co takhle necestovali, by jako nedali. Hmm. Že by to nekousli. Jako. Víš, jakože vlastně je tam určitá míra jako punku, na kterou podle mě, jako na kterou si nezvykneš už v určitým věku. Hmm. Asi ne. Víš, jakože představa, že bych řekl třeba mýmu tátovi, že prostě bude spát vedle nějakého cizího chlapa, ale nějakého kámoše. Se s někým cizím, že? To je zase... No, ale jako i kdyby to byl jeho kámoš, tak on by prostě nejel už jenom proto, že by nespal na vlastní posteli, víš, jakože... V určitém věku tohle jako neuděláš jako znova, no. Víš, jakože... Znám totiž spoustu, já asi nebudu jmenovat, to je jedno, ale prostě máme tady nějaký influencery, se kterými se znám, kteří vydělávají dost peněz, všechno, a prostě jejich myšlenka je taková, že oni teďko chtějí prostě jako pracovat, makat a že budou cestovat potom. A to je podle mě úplná blbost, protože potom už jako nebudeš cestovat tak, jak můžeš cestovat teď. Bude to samozřejmě možná super v tom, že už budeš mít spoustu peněz a nebudeš lítat biznisu a takhle, ale ty vole, to už nebude mít to, co jako... To nebude ono už, podle mě. No hlavně mně přijde, že tě, jako my s Honzíkem jsme se o tom bavili, že tě hrozně formujou ty zážitky teďkon. No. Že jakoby tě to dost změní jako povahově, že tě to vyvede z té komfortní zóny, fakt 6 týdnů seš úplně mimo svůj prostě standard a děláš jenom to, co chceš a to, na čem ses domluvil s kámošema. A mně přijde, že se vracím jako trošku jiný člověk vždycky. Mm-hmm. A že si to musím vždycky jako zopakovat, abych si to připomněl. Že jinak jsem v takovém stereotypu, jako jasně tady práce, vole, podnikání, bla, bla, bla. A najednou se 6 týdnů pryč a uvědomíš si, že ten svět je úplně něco jiného, než na co ty seš zvyklá, že má jako mnohem, že je mnohem větší a mnohem zajímavější. Že ne všechno je jenom prostě tady konění, vole, kampaní a tak. No. To je dobrý. Takže za mě a za Dejva a za všechny nás asi tady cestování nejlepší investice. To je dobrý závěr, podle mě, jako by, no. Už jo? Já ti nechci ukončit podcast, jenom jakože... Je to dobrá jako myšlenka, kterou musíme klidně zopakovat a potom na konci. Dobře. Že, no, to já to nebudu říkat, ještě, jestli máš tam něco, tak. Nechci. No já jsem nečekal, že takhle rychle všechno jako řekneme, víš, jako nejlepší tohle, nejhorší tohle, tolik jsem utratil, díky, čau. No, jaká je za vás, to je asi, jo, to je pohodě, jaká je za vás jako ideální destinace, kam byste se chtěli podívat, ještě jste se nepodívali, to by mě zajímalo. Za mě Japonsko. S tebou extrémně souhlasím. Mm. Ale v ledno Japonsko je podle mě ještě větší leden, než je v Praze leden. No, já bych tam nechtěl jít to. Já bych tam chtěl třeba na podzim nebo ne. No, že by? Hele, taky Japonsko, na 1000%. Akorát mě přesně sere tyhle ta věc, že... Mě na tom LA strašně vyhovuje to, že tady je hnusně a ty jakoby tak jako se směješ. Haha, teplo, víš? Mám pohodičku, sluníčko. A jakoby skipuješ tu část toho roku, kdy je v Praze hnusně a užíváš si to slunce. A kámo, já hrozně nerad cestuju v létě, protože... Zabíjíš to léto tady. Mám pocit, že mi jako něco uniká, že v Praze, kámo, léto je bomba, že jo? Nejlepší. No. Řekl bych nejlepší. Takže proto to Japonsko je ale... takový... Přijde mi, že tři jsme se tady jako shodli a pojmenovali si, že bychom rádi do Japonska, tak co to vyzvat, jako na jaře nebo na podzim? Mm. Na podzim bychom mohli dát, no. Podzim, no. Vincente? To záleží, kde dopadnu, jestli dopadnu ve Vejšce nebo ne. Jo, tady máme London Boye vlastně. No, to ještě musíme probrat tady. Takže kamaráde. Říkám, nejedeš. Nejedeš nikam. Jedeš do Japonska, jedeš. Budeš bulat školu, ti říkám. Co to znamená? Jo. Pojdi. Kdyby to řekl anglicky.
Musíš říkat, no teď si to nepamatuji. Skipping school. Ne, tam je jako nějaký speciální slovo. Na skip that school. Skip that bullshit. Skip that shit, son. Tady budeš mít vysokou školu editování videí s Davidem Lu. Normálně... A vysokou školu života. Vysokou školu života. No. Street bash setter. Normálně, jak máš takový ty... Jak se to jmenuje? Takový ty, jak se strašně berou vážně ty prostě workshopy, Tony Hawk týče skateboarding a vole tady tenhle učí screenwriting. Masterclass, kámo. Masterclass. Yes, tak to si můžeš udělat. No. Jo, dí se masterclass. Masterclass YouTubeování. Masterclass toho, jak skonit místo na spolupráci. Investice. No. Ty vole. Takže Japonsko možná. Ale počkej, těch míst je strašně moc. Ještě mě napadlo... Jsme se o tom minule bavili, ne? Ty vole, počkej, co tam ještě je? No pak mě, napadlo, jakože Bali, že bychom dali. No protože to Bali splňuje tu věc toho tý zimy, že jo? No. Tam je teplo, krásně, občas tam teda sprší, ale z Bali je potom mega dobrý, jakoby, že tam meet base a z Bali se pak dá krásně lítat, kámo. Singapur, Hongkong, Šanghaj, dejme tomu Austrálie za pavoukama, víš? Jo, jo, a za hadama, to Honzík ocení určitě. A za hadama. Takže jako taková je ještě myšlenka, no. Jakože tu Asii prostě. To no, mě jako docela víc. Jako baví vlastně. Japonsko bych chtěl extrémně zažít, ale to by musel být v jiném termínu a v tom termínu asi Bali dává smysl. Já jsem tam nikdy nebyl a rád bych vlastně viděl Bali, než bude úplně zničený turistama. To už je, ale... Jo, tak nic. Ale tak jsem to myslel. Tak si myslím, že tam jako chytíme ten vibe. Dobrý point. To je další věc, že mi přijde, že některé místa prostě, když je nenavštívíš v určitým čase, tak o ně můžeš přijít. Jakože už je neuvidíš, tak jak jsou dobrý. Víš, jakože, já nevím, třeba... Třeba San Francisco. Třeba San Francisco. I když kámo, já jsem tam byl v roce 2012 poprvý, nebo no, 2017, a už to byl šrot, už tehdy to smrdělo chcánkama. Ale jako extrémně. Jako teď je to jiný level, teď je to, vole, z Pikachu se stal, nevím co, Charizard. No. Jakože... Ty vole, teď je to extrém s tím fentanylem. Tam vykrádej auta prostě za bílýho dne, jako všude. No ale co mě zarazilo na tom fentanylu, to mi říkala ta holčina, se kterou jsem se seznámil, že má kamaráda, který si zahulil trávu a ochrnul. Protože ta tráva byla jako namíchaná s fentanylem z nějakého důvodu. Nebo další věc, co by mě zajímala, je jakoby z toho, co jste tam vytvořili, co vás baví nejvíc, na co jste nejvíc pyšný. Jo, jako někdo dělal videa, někdo dělal fotky, někdo dělal Tak co? Já mám rozhodl ze svého prvního YouTube videa. OK, extrémně jede, viděl jsem 30 tisíc 37 tisíc to má dneska. Ty kámo, krása. Mám mega radost, oh, kámo. Shit. První vlogísek, ty už jsem natočil další. Nice. Sobotu vyjde. Sledujte. Nice. Já mám náhleďák, by the way. Já mám radost za Honzu, jakože ten vlog. Jakože to vydá. Že vlastně to jsem taky tak spolu vytvářel s Honzou, tak jsem měl radost, že jsem byl jako u zrodu toho, že se takhle hecnul, protože... Pak tady je takový nejmenovaný podcast, jeden člen tady sedí mimochodem tak jako mimo kameru, takhle jako diagonálně ode mě a ty tam rozebírali ty vole Honzův performance, tak jsem měl úplně radost toho, že se to i řeší, víš? Tak, jo, jo. Tak jsem rád, že jsem byl jako u zrodu. Že se o tom mluví. Že se o tom mluví, no. Takže ty vole CEO of YouTube, ty vole nabírá tady další prostě youtuberitý tyhle členy a let's go. No a ty vole, já musím říct, že za mě jako můj nějaký výtvor mě strašně bavili Yosemity. A já jsem strašně rád, že já mám v sobě nějakou houbu, která nasává prostě ze všeho obsahu, co vidím a jsem schopný to jako aplikovat ve svém obsahu. A kámo, my jsme se koukali na Outdoor Guy. A já jsem v tu chvíli, co jsem to točil, mi to vůbec nenapadlo, ale chtěl jsem mít co nejvíc prostříhu z té cesty, ať to je prostě zajímavý. A já jsem to stříhal a opět si říkám, ty vole, a měl jsem tam normálně sekci, vy víte, jak stříhám videa, nebo vy ví, že já vlastně mám sekci A-roll a B-rolly si jako stlumuju hudbu, ať vím potom v té timeline, kde, jakoby, kde mám dát hudbu a udělat jako epický B-rolly, boom, mluvím. Epický B-rolly, boom, mluvím. Já jsem to nechal celý roll. Že tam jsou prostě momenty, kdy si jenom nadávám batoh, víš. Jdu, nic a prostě je to úplně raw a hrozně mě baví, jak je to jako, jak kdyby, že ty lidi, já nevím, jak jako na diváky to působí, zatím feedback je dobrý, ale že normálně, když se na to video podíváte, tak uvidíte tu reálnost toho, jak jsme fakt šli nahoru a slyšíte ty kroky. Jo, že tam není epická hudba. Nepřehnal jsem to, jo, víš. A je to vlastně. Prostě, a já jsem měl i ty dronechoty od tebe a já jsem je využil jenom jako podklad a vůbec jsem to nepoužil do hudby s takovým ty klasický speedrams, víš. A jo, jo. Úplně jsem to nechal raw.
A tím, jak je to RAW, tak mi to mega baví. By the way, v Yosemite jsme lítali dronem, protože jsme hledali Davida. To se můžete jediné jako legální case. To tam můžeš klidně dát. Prostřihnout, no, jasně. No. Protože reálně jsme sešli kopec a teď jsme na tebe čekali a ty jsi tam nebyl. A museli jsme tě najít. No a když jsme byli ve vzduchu, tak jsme se otočili s tou kamerou, viď? To je pravda, no, v národních parcích je to... Se to nesmí, no. Ale koukal jsem na ty podmínky a prostě když hledáš někoho, tak je to legal a my jsme tě hledali a našli jsme tě. Takže dobrý. Záchrana života. Pak jsem se nemohl najít já, tak jsem natáčel celou dobu a je to dobrý. Takže oba jste nejvíc pyšní na Honzíku vlog. Vinny, na co? A na ty Yosemite, no. Jakože, a na ty Yosemite, protože jsem si myslel, že to bude takový jako béčkovej vlog, jakože víš co, točili jsme tam epický videa, měli jsme tam hostovačku s Kozou Bobkovem a takhle, jakože Apple Vision gameovský, ty vole, jakože takový ty videa, u kterých jako čekáš, že to zbudí rozruch, ale tohle byl jako random vlog z Yosemite a mě osobně baví nejvíc, no. Vlastně ta, cool. To, jak je to jednoduchý, mě baví. Yes. Vinny Chase. Mě bavilo jako celkově se naučit to natáčení a to ten editing a nejvíc mi bavilo, jak jsme střídali s Honzíkem ten vlog a já jsem udělal jako rockout, pak jsme se na to podívali spolu, co změníme a jako trošku jsem rozuměl, jak o tom přemýšlí, co se mu líbí a teď, jak můžu pracovat na ten druhý vlog, tak to mě jako mega baví a z toho mám radost, jak jsem to zastříhal. Myslím, že to bude jako docela sranda. Tak se těším. A je to jako dobrá škola. To rád slyším. To najdete, no. To je bomba, jak rostem všichni, ne? Současně. Kluci, já budu to party pooper, ale já mám největší radost z toho vlogu s Tomášem Slávou. Oh. Jakože to je nejvíc emocí, co podle mě do videa můžeš dát. Jakože ty vole... No to chápu. Jako to je extrémní vlog, jakože. Jakože my u toho skateu sice jako jdeme za hranu, ale on je na hraně celou dobu. No, no ale jako takový tak prostě je připravený, je třetí vole se semifinále, roztrhne řetěz, víš, jako prostě všechny ty emoce, teď já tam mám prostřed prostě na ty speakery, víš, jako že oh, the chain snap, víš, jako že ty emoce těch speakerů, prostě všechno to tam je. To je trošku different level, no. Ale jako vlastně já tady mluvím a úplně se mi vybavujou unrelated vzpomínky a úplně si uvědomuju, kolik jsme toho fakt zažili. Třeba driftování s Kozou Bobkovem. Prostě víš, jako že to byl klasický Koza Bobkov day, že prostě, hele, je to tady kousek, je to 3,5 hodiny, nebo 2,5 hodiny, prostě odelej. Teď tam dojedeme a tyjo, tady je zavřená cesta, no nic, tak jedem dál. A, no, a prostě z pouště jsme se dostali do lesu, jsme se dostali do prostě vedle sjezdovky a pak jsme tam prostě driftovali na sněhu, zapadlo nám auto, armáda prostě zapadla, jsme museli vytlačovat, pak už nikdy nebyl stejný tlak v kolech. No ty vole. Celkem adventure jsme měli za sebou. Mega zážitků, no. Za měsíc a půl. Takže vlastně ten den s Kozou Bobkovem byl tak strašně intenzivní a ještě ten intenzivní večer s těma Langins, což je vlastně rodina, kterou tam známe. Tak to byl jeden z těch nejlepších dnů tam. To bylo skvělý, to se Vinny ukázal. Že vlastně rozumí tomu americkému systému daleko líp než my starci tady, jak řekl v minulém podcastu. Starci. Jak jsem vyrost to jako v tom mezinárodním systému, tak pro mě to bylo jak prostě... Jsem tomu rozuměl víc než český systém. No, a my jsme jenom čuměli, jak prostě Vinny je tam, jak ryba ve vodě. Jak ryba ve vodě, no. A my, co? Sorority, co je to? Kdybyste měli doporučit někomu jednu věc, kdyby chtěl jako na podobný výlet, co byste mu doporučili? Já si myslím, že to, že tím, přesně jak říkal Dave, že jsme si udržovali nějaký standard nějakého života, tak nás to stálo dvakrát tolik, co by to normální lidi stálo, jakože normálně. Že tak šlo by to udělat o polovinu levněji, určitě. To asi jo. Možná i ještě víc, ale nebyl by to ten standard, na který jsme ale kafičko v Blue Bottle, viď? No, prostě, jako je, jakože netrhali jsme si od pusy, bych to řekl. No, prostě jsme žili to, co žijeme tady v Praze a tím, že prostě je to jeden, jak jsme zmiňovali, jeden z nejdražších států v Americe, tak je logický, že tam kafe nebude bohužel stát ani to, co stojí v Praze, a to, že v Praze kafe drahý. Tam flat 20 kilo, to je strašné. Tam prostě jako platíte za kafe 100 a víc, no, takže ano, a za mě jedna jediná věc, že vidím prostě u mladých lidí, vnímám to prostě, že hrozně lidi odkládají věci. A to je prostě největší chyba. Já si myslím, že jako v každém věku, pokud prostě si dáte nějaký třeba peníze dohromady, partu dohromady, tak to hlavně jako neodkládat, no. A vnímám to i u nás, že třeba my tu možnost máme, ale máme tolik jako práce tady,
že pak jako by se nedohodnem třeba, ale naštěstí prostě furt máme ten jako drive, že prostě si řekneme, uděláme skupinu na Instagramu, tím to většinou začíná a prostě jeden, ten první, kdo koupí ty letenky a dostane do pressure ty ostatní, že už ten dotyčný koupil ty letenky, tak dostane jako by do tlaku toho dalšího. Jo, víš? Jo. Takže a už to mají dva, tak už kámo. Tak seš úplnej debil, kdyby si naletěl, jo, že jo, to bys byl úplnej zmrt. Takže vlastně no tak víš co, tak jako ty se domluvíš, že ve čtyřech letíš do LA a pak najednou letí jenom dva, že jo, no tak to nefunguje. Ale že potom je strašně důležité udělat ten první krok. Takže prostě když jste v partě nějakých kámošů, třeba čtyř, ideálně čtyř kámošů, tak prostě se teď sebrat a udělat ten první krok a ta parta pak se ukáže, jaký jsou ty kámoši, víš, jakože když je v tom nechají, ale jasně, jo, tak si leď sám, vole, debile, tak to nejsou ty pravý kámoši, no. Takže to je asi rada za mě, prostě jako neodkládat to, udělat ten první krok, sednout si a prostě odletět do prdele a prostě, hele, já řeším s tolika firmama věci, s tolika klientama, lidma a tohle, za ty dva měsíce samozřejmě nějaký telefonáty, maily, tohle, ale oni, když vidějí na sociálních sítích v Americe, tak oni tě neotravují. No, jasně. Víš, jakože jasně. Prostě jako nic vám neuteče. Hmm. Takže za mě takhle, no. Tak počkej, tak to si nechte. Jo, takhle. Co mám říct? Jo, moudro. Bych doporučil pár dní v LA a pak určitě cestu nahoru v Pacific Coast Highway, jednu nebo dvě noci v Santa Barbara, až do Yosemite. A takhle celou tu cestu. Zarání zněl trošku jinak, ale děkuju. Ne, jako, byly to dobrý tips, ale zarání jako znělo, co bys doporučil lidem, který jakoby taky chtěli zažít něco jako my, tak jako vlastně jako general advice a ty. No, tak doporučil bych pár dní, ale... Co bych doporučil? Ale tak nevidíš, že to je důležité, že přátelé, měl skutečně pravdu ta Pacific High... Coast Highway. Pacific Coast Highway. Je fakt super. Je to hezký, no. No a chceš dát obecnou radu, nebo necháme to u... Buď obecný. Deep. Jak jsem občas byl deep out, buď teďko deep. Buď shallow. Musíte cestovat s lidma, jako, s kým se fakt rozumíte, protože být jako měsíc a půl, nebo x měsíců spolu, jako docela náročný občas. Jako jste jenom stejní lidi furt spolu. Jako mi to nevadilo. Byly super momenty, jako občas jste mi jako naštali a to jsme jako všechny lezli na naše nervy, tak fakt musíte jako cestovat s lidma, komu věříte, s kým se můžete smát, musíte se stydit a můžete prostě být jako sami sebou. Mně teďka došla jedna věc, že vlastně ta důvěra je extrémně důležitá, protože já jsem měl takovou issue s bankou, že mi prostě nefungovalo bankovnictví a najednou jsem měl prostě 2000 na americkém účtu, což jako ti vystačí třeba na 2-3 dny, když se snažíš. Takže jsem prostě Honzíkovi poslal 100 litrů a ani by mě nenapadlo, že by mi to neposlal a pak vlastně jsme se o tom bavili a já, no jo, ty vole, ty bys mě mohl totálně podělat, já bych si nic neudělal. No, takže vlastně já si myslím za sebe realisticky, že je dobrý si nějaký takový trip vyzkoušet jako 4 lidi super, ale na měsíc a půl jako je to risk, že to bude trošku drama. Začít třeba 14 dny někde, no. Třeba ne týden v Itálii, v Americe, třeba. No, začít prostě začít s něčím malým, s nějakým jako road tripíčkem a tam vlastně jako si očekovat, jestli to funguje, protože my jsme podle mě extrémní štěstí měli v tom, že protože my jsme poprvé letěli, že já jsem Maxe skoro neznal, Martina jsem skoro vůbec neznal, takže to jako realisticky, kdybych já byl kokot, tak to mohla být nejhorší dovolená, kámo. Jo, chápeš? Jakože vlastně kluci takhle šli do neznáma, já jsem šel trošku do neznáma, že jsem tady takhle vole se 4 skejťákama letěl prostě přes půl světa. No a letěli jsme spolu už po třetí, no, takže je to dobrý. Jako jsi v pohodě. Je dobrý, že prostě nějaký lidi zůstávají, někdo se vymění, odpojí, víš, někdo se přidá, ale furt jako ten core nějak jako zůstává stejný na těch tripech, tak uvidíme, jak dlouho nám to vydrží, no, držte palce. No, než budeš mi dítě. Já to zatím ještě neplánuju, no. Ty ale Max do toho, ty vole, skočil po hlavě, jak se říká. No. Dobře, hodně lidí psalo, že jo, kde je Max a tak, no tak... Už asi víte, kde je. No tak, vole, to je realita. Neřekl jsem to hrozně, je to realita, ne? Jakoby... Gratulujem samozřejmě, fair. To je jako big to. Dobře, hodně lidí psalo, že pod videa, kde je Max a tak. No, jasně. Takže, no, aby jako by chápali, že... No. A další z party Martin dítě už má. Takže... No, že už stárnem všichni tady. Takže kdo to bude za rok? No na mě nekoukej, vole. Spíš na sebe se podívej. No já jako jsem sice nejstarší, ale nemám s kým, že jo?
To se může změnit. Pa, pa, pa. No uvidíme. Dámy a pánové, nechci se překvapit. Každopádně, message na závěr znáte. Cestujte, pokud to jde, co nejvíc. Užívejte si to, dávejte na sebe pozor a mějte se krásně. Vidíme se zase někdy. Čus. Čau.